Tak, máme leden, napadlo nám trošku sněhu, nám to nevadí a vyrazili jsme s Eliškou na houby. Tady je spousta bezů, na ně budeme hledat bolcovitku neboli jidášovo ucho. Já už nějaký vidím, tak jestli opak ho najde i Eliška, zkusíme. Tak Eliško, hledej houby. Koukej po těch stromech hezky. Máme houby, tatínku. No, to jsou oni, ty, co jsem viděl. A jsou přesně oni. Hele, jaký jsou pěkný. Podívej se na ně. Hele, tadyhle je takový trsíček. Tadyhle vejš jsou taky nějaký. Tak já je utrhnu. Koukni, Eliško, jestli tady ještě nejsou nějaký další, jo? Jo. Ukaž, dáme do košíčku. Pojď sem, Eli. Tak. To se mi teda nelíbí. Tak, ještě koukni, jestli tady nedostou nějaký jiný, jo? Jo. Tak, hledej, tam budu koukat taky. A tam jsou nějaký ty žlutý, jak jsi viděla, Eliško, poprvně. Koukneme na ně, co to je. Hele. Co to je, Eli? No. Tohle. To je penízovka sametonoha. Bari, jdi pryč. To je penízovka sametonoha. Pamatej si na ně, jak jsme sbírali. Ale tady jsou taky další. Loni. To si byla ještě malinkatá loni, viď? Jo. Ale teď už je můžeme krásně pozbírat. Tady ty. Jak nám pěkně rostou za kůrou. Hele. To vypadá hezky. Takovýhle zimní houbičky jsou hrozně zdraví. Jsou fakt dobrý tyhle houby. Máme do košíčku, tady jsou ještě další. No víš, na jednom místě najdeme uši, babský uši, viď? Jo. A ještě penízu. Tak jdeme se kouknout dál, pojď. Tadyhle Eliško nahoře, hele, je jí tam málo, ale aspoň něco. Tadyhle vidím. Tak, dáme do košíčku. Tak, koukej dál. Tady těch bezů je víc, ale by nějaký být mohli. No, hele, podívej, hele, i maminka našla, podívej se, co jich tady je, hele, vidíš to? Tak je pěkně otrhej do košíčku, jsou ještě zmrzlý, viď? Tak já vyndám nožejček a oříznu nožem, jo? Já? A já oříznu nožem. Ty si vezmeš kameru, natočíš to, jo? Pojď. Tak je to drž, neslekej tam prstíčky přes to. Koukej, tady vidíš, co natáčíš, tady v tom vidíš, jo? Ještě by se nám tady ten pes neplet, viď? No, víš, hele, ty jsou zmrzlí. Halka, ten led dáme pryč. No,
led nám roztaje. Já mi to tak blízko. Ne tak blízko, Leško, ne tak blízko. Takhle. Trošku dál ještě, no. Tak. Zbytek tady necháme na příště, oni dorostou. No těch je teda hodně. Těch je hodně, víš? Víc než těch žlutých. Tak ještě koukneme potom někde dál. Ale Eliško, ještě hledej. Tak, už na mě zase volají, že našli další. Já jsem tentokrát nenašel nic. Tak kde máte? No, zase to máme zmrzlý. A ty tam necháme ty malinkatý vyrůst. No, a je taky ještě malinkatý. A tam necháme na příště. A tady je košíček. Tak. A vidíš, nebyli ani na bezu, byli na vrbě. A tamhle ta větev je celá opřipaná. Už tam vidět asi nebude tady odsáď. Ale to až vyroste, tak to bude úroda. Tak Eli, vidíš nějaký? Tak se pořádně podívej, já už vidím. Já už vidím. Pojď se podívat, pojď hele. Musíme se tam dostat tím sněhem. Pojď tadyhle, hele. Krásně. Celá větev opřipaná. Akorát je to ještě hrozně malinkatý. Tak zase musíme nechat vyrůst. Dojdeme si pro ně někdy jindy. Tak, nejsou tady nějaký větší Eli, koukni. Nejsou, viď? Ne. Vidíš někde? Tak mi Eli ukáž, protože já nikde furt nevidím, kde jsi našla. Já půjdu za tebou. Kde? Jo, aha. Tadyhle, už to vidím. To jsou ty penízovky, ano, správně. Ano. Ano, penízovka sametonohá, akorát, že jich je hodně malinko, mám viď? Pexesu. Tu máš pexesu? Jo. No, vidíš to, jak se tam učila. Tak ukáž, dáme do košíčku a koukni se, jestli jsi nějaký další. Takováhle malinkatá. Jestli tady ještě něco jiného, Eli. Ať koukám, jak koukám, tak nic nevidím. Tak jdeme a zase nějakou najdi, jo? Jo. Maminka to našla. Ale maminka volá, že něco našla. Pojď. Kde? No tam jich je fakt hodně. No vidíš, jak je maminka šikovná. Jo. No, tady jsou pěkný, ale podívej se. Tak, ukaž. A jídle. Jsou zmrzlí. Jsou zmrzlí, no, protože ta je sníh. A jak ta je sníh, tak to na těch studených houbách přimrzá. On by to chtěl asi nožejček, viď? Hmm. Ale dobrý, ale už to dalo upát. Ty malinkatý tam stejně necháme. A zdá se mi, Eliško, hele, tadyhle jsou taky veliký, ale jsou hodně zmrzlý. Nevadí.
Ještě z druhé strany se mi zdá, že se mi zahlížel Eddie tadyhle. No ale. Tady je taky veliká. Tady je taky. No jo. Na to si zapomněl. To jsem zapomněl, byla pod tím sněhem schovaná, viď? Tak tady to pojď obejít. Tady jde jsou, no jo. Tady když tak můžeš Eliško trhat taky, tak si sundej rukavici. Košíček takhle položíme. Tak. Nemoc je nerozbíj. Jo. Tak utrhni tady jde tenhle. Maminka tam měla oči, jak to našla, viď? Ta tam je přemrzlá hodně, viď? A je tam sklíněná pod tu kůru. Tak, už to mám, ale ještě tam kousek. Ještě tady. Paráda. Tady je taky hodně přemrzlá. Hele, Eliško, a co to roste tadyhle, to zelený? Podívej se. Tady na zemi, hele. Co to je? Nepamatuju si. Ne? Ne. Ale chutná ti to, viď? Jo. Dáš mi taky kousek? Jo. Tak mi utrhni. Tak, to je ptačinec. Chutná skoro jako petrželka, viď? Jo. Fakt dobroučka. To je dobrůtka. Ještě si utrhnu. Ne, spapej si to, Eliško. Tak dej si to zobáčku, šup. Tak. Až se ještě rozhodně, jestli nějaké huby neuvidím, když už taková maminka až takovéhle pěkné místo. Tak Eliško, zase půjdeme hledat dál, jo? Tak vem košíček, jdeme. Tamhle je našla maminka, tak je se sbírej, šup. Tak, to je ono. Balí bych chtěl taky trhat, viď? Ani hůr jeden. Tak si tam vlez dolů, Eliško. No, ještě tady dole vidím, jakože je pěkná velká. Tady dole. Ještě níž, taky Eliško, ještě níž. Vidíš jí? Tam, no, to je ona. Tak tyhle ty necháme všechny. Dorůst. Ty jsou malinkatý, jo? Jo. Dobrý, tak jdeme hledat dál. Žlutýho? To ne, Eliško, to by nějaký choroš jenom, víš? No. Tak jdeme. Tak, už se na nás volá maminka, že něco našla. Já se prodírám křevím, nenajdu nic. Maminka si jde po cestě. Barí, z druhé strany, jestli tam dosáhneš, víš to, tamhle. No tadyhle. Žádnej úlovek velký, ale kousek k kousku, no už máme půlku košíčku. Tak zase jsme se dostali na místo, kde rostou bezy, takže opět budeme hledat další bolcovitky, nebo jidášovo ucho. Eliška mu říká babský ucho, viď? Jo. Tak, koukáme. Bezů je tu všude hodně. Co vidíš? Tadyhle. Maminka našla peníze. Ne ucho, ale penízovku. Tak ji vezmeme. Tí máme málo. Pejska odženem.
Tak. Hele, a teď se mi zdalo, že se mi něco probrsklo tadyhle kolem očí. Tak vidíš, najdeš jednu houbu a kdybys ji nenašel, tak nenajdeš další. Tadyhle zase babský ucho. Opatrně, Ježko, protože stůj, jak ti to podám. Ale i tamhle nahoře, ale tam nedošáhnu, tak koukneme ještě vedle. Ale tady taky něco je. Vidíš další Elí? Kde? Tadyhle, no jo, taky pěkný, to je pravda. Tak. Co tady jde stromeček? Já už nic nevidím. Tamhle jsem nahoře, ale tam nedošáhnu. A lámat větev kvůli tomu nebudem. Ale vidět, že tady můžou bejt. Jdeme dál, Elí, šup. Hele, maminka volá, že něco našla. Okay. A tady taky něco vidím. Kde našla maminka Elí? No jo. Opravdu. Já vezmu asi jenom ty větší. Tady ty malinkatý tam necháme, ale tadyhle je pěkný. Tak. Ale tady taky něco je. Já obejdu stromeček. Jo. A jde taky. Vidím. Vidíš další? Tadyhle, no jo, tak utrhni Elí, utrhni, když vidíš. Tak, koukáš? Tak koukej dál. Koukni tam. Jo, to je sníh. To je sníh, je tam led, no. Si pak maminka něco našla. Tenhle bez je moc mladý, na tom by nerostlo nic. Je třeba hledat ty starší bezy. Tadyhle je stará vrba. Úplně jak dělaná na penízovku. Koukneme schválně. Třeba ten strom vždycky obejít ze všech stran. Ale tentokrát nic. Ale to jsou přesně místa, na kterých ta penízovka roste. Tak, bezy nám končí, začínají tady být lísky, smrčky. Zase vypínáme kameru. Tak Elí, pojď. Tady mám, pojď se Meliško, maminka našla další. Pojď hele, hele dívej, hele. Tady máme hodně penízovky. Jenom se k ní musíme dostat, hele. Tak sbírej tady. Já zatím odhrabu ten sníh, tadyhle. Tak, neníž tu kůru, aby mohly rost i další, jo? Tak. Hele. Sbírej tam dole.
Tak. A líbíš? Hele, tady za kůrou, podívej se. Tady máme pěknou úrodu. Hele. Hele, tady rostou další, podívej se. Vidíš to? Jo. Úplně malinkatý houbičky. Tam necháme ještě vyrost, sebereme tady ty větší. Tohle, maminka našla dobrý místo, víš? Tady je hodně. Podívej se. To je hub. Pak to musíme doma přebrat od toho. Listí, ano. A sněhu. Tak. Tady ještě Sníh nám roztaje, voda vyteče. Tak. Sníh bobe je. Dobrý, paráda, jdeme. Tak, našel jsem další penízovky jenom z cesty. Bez nějakého hledání. Takže si pro ně dojdem. Eli opatrně, z kopečka dolů. Nevysypat houbičky. A tady co jich je. Podívej se. Tady jsou tak nějaký větší. Pojď s košíčkem. No to máme úrodu. Taky. Podívej se. Je malinkatá, necháme. A ještě jsem viděl, Eliško, tamhle, hele, tam jich je hodně, pojď. Opatrně, ať nevysypeme houbičky. Tak. Hele, vidíš, že? Jo. Ty jsou krásný, viď? Přesně tak. Sníh dolů. Utrhneme. Tak, tak. Tady ty nezbírat. Ty ne, ty už jsou starý, ty už jsou starý, viď? A ty jsou mladý, ty jsou pěkný. Tak, počkej, vezme to podzhora, Eliško. Víš co? Možná by to bylo lepší tohleto. Ale já to zkusím vzít. Nech to, já to vezmu také v kuse, víš? Aby jsme je nepomničili. Tak, krásný trsíček. Doma z toho očistíme ten mech, viď? Paráda, hele. Tak ještě se také rozhlídneme, když už jsme tady. Tak, nevidím nic. Tam ještě? O, ty už jsou starý, vidíš? Ty už jsou tady delší dobu. Ty už tam necháme. Tak jdeme. Kde? No jo, vidíš, tě jsem ze spoda vůbec neviděl. Tak tyhle ty větší vezmeme. Tuhle tu balí bych chtěl taky trhat, koukám. Tak a tady jsou krásný malinkatý, ty tam ještě necháme pěkně vyrost. Jo? Co to je? Tak jdeme, Eliško, pojď. Šup, na cestičku. O, tak, nevysypat houby, ano. Upadnout můžem, ale houby se nesmí vysypat. Pašák. Tak, koukám, že tady byly prasátka, že se hledali obživu a díky prasátkům jsem i vdal se zahlídit další bolcovitku. Určitě bych ji přešel a díky čuníkům, který tady ryli, tak jsme našli další. Pojď, trháme, to je zrovna pěkná, velká tadyhletá, podívej se na to, hele. To je velký. Už se nám pomalinku ani za chvilku do košíčku nevejde.
Pozor na sníh, budou sundávat, ať ti to nespadne na hlavu. Eli, uhni se od toho stromu. Uhni se od toho stromu. Tak. Tak je to očistíme. A už se moc těším, až přijdeme domů a uděláme si bramborovou polívčičku. Já taky. To bude do brůdka. Tak, tady jsem našel další bolcovitku. Je teda na vrbě. Asi to možná nebude moc vidět. Je teda malinkatá, ale krásně celý strom. Celý strom úplně obroslej. To až vyroste za 14 dní, za 3 týdny, tak to bude fakt úroda. Až tamhle nahoru. Celá ta vrba je porostlá Jidášovým uchem. Tak, už jsme skoro doma. Ještě nám přes cestu padnul som, respektive mu spadnul dřív, že jo? Ale ještě jsme tady našli takový zlatý hřeb helívu. Divokou, žádnou koupenou z krámu. Prostě super. Tak, není moc velká, ale na to, že jsme v lednu, tak super věc, super záležitost. Je tady víc, tak pozbíráme jenom takový ty pěkný, jsou tady nějaký někdy starší. Tak, nějakou hlívu jsme našli taky. A ještě tady zůstávají nějaký starší. Ty už jsou konce i nařízlí, ty už někdo sbíral. Koukneme. Hele, tady je další, pod sněhem dokonce. Nádhera. Opět jsou to takový miminka. Ale nejsou žádný průmyslově vypěstovaný. Krásný, divoký. Super. Až to doma rozmrzne, očistíme. Koukneme dál. Ale další tadyhle vidím. Další hlíva. Tak. Vypadá to, že to je celý.